Pan Odvárka je tady. Nejste vyhořelej. Vypadáte, že jste přičmoudlej malinko, ale taky si musíte na sebe dávat pozor. Tak. Otužilci se vydali na Sněžku ve spodní prádle, dolů je snášeli záchranáři. Tohle je, prosím vás, typický český symptom, který obdivuju, kdy Češi chodí na nejvyšší hory světa v trenkách a zmrzlí je nosej dolů, když to dobře dopadne. Jsou i tragičtější konce, ale je v tom kus toho českého pohrdání těma nařízením. A my neříkej, že tam půjdu a hotovo, no tak. Kotrmelec auta přečkala žena bez újmy, pak uklouzla a rozbila si hlavu. Tohle absolvovala bez úrazu a pak zakopla a rozbila si hlavu. Tak to chodí někdy. Mobily jsou, prosím vás, 7x špinavější než záchodová prkénka, tvrdí studie. To mě neděsí, protože my máme prkínko úplně vyčištěný. Čili jestli tohle je 7x víc, tak je to 7x0. Prosím vás, meruňkové, bez cukru, ale doporučuju, protože je v tom hrst strouhaného koksu. To je asi to. Budete mít svátky jako víno. Meruňkový tyhle. A tady takový video, otcovská péče, to se někdy stane. Tam je nejdůležitější, aby to neviděla maminka. Tak, to by bylo všechno. Thank you.